Mám na starosti kondiční a atletický trénink mladších a starších žáků ve veslování. A s Nelly a s Emou jsme si pro vás připravili pár tréninkových videí. Ahoj. Upažíme ten tak nahoru a budeme se ho dávat nad hlavu a vždycky se na něj podívám. Hop, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, ruce končí přesně v pravým uhlu. Hotovo, děkujem. Srovnej si nohy, aby byly rovnoběžně. Podrž se o zeď. A teď ti nachystám tenisák a budem ho jenom koulet dopředu a druhou nohou budem dělat takový malý břepy. Připravíme se a jeden. Jeden, dva, tři, čtyři, srovnej si tu nohu, pět, šest, sedm, osm, devět. 10 a pak si to prohodíme. Nachystáme a jedeme. Raz, nemáš srovnanou nohu. Dva, tři, čtyři a zase 10. Dobrý, děkuju. Si natáhni nohy a dej si balon mezi chodidla. Teď si lehni a podej si nohama přes skrčené nohy až do rukou, natáhni nohy a znovu a pořádně se protáhni a držíš ten balón oběma dvěma rukama pořád. Balón dozadu, nohy natáhnout, to je ono, teď je to výborný. A ještě až úplně dozadu, natáhnout nohy přes skrčení, přitáhnu nohy k křížku, natáhnu, to je důležitý, zase skrčím nohy, natáhnu. Nikdy nedávám dolů ani nahoru natažené nohy, vždycky si je pokrčím. A teď přes pokrčené nohy sednu, vrátím balón, lehnu, přes pokrčené nohy si ho dám do rukou. Děkuju. Přitáhni si koleno k břišku, dej si mezi kolena míček a teď si lehni na záda, upaž dlaněma dolů. A nohy dáme do pravého úhlu, stehna vůči břišku. A teď jenom přitáhneš nohy k břišku a přihodíš nohy na druhou stranu. A zpátky, hop. A položíš k břišku, položíš k břišku, položíš, dýchej u toho. K břišku, položíš, k břišku, položíš. Naposledy položíš, ty nedejcháš vůbec. Sedni si, pokrč kolena a opři se chodidlo o zem. Teď si dej ruce pod kolena, zakloň se s rovnýma zádama, podívej se nahoru. Já ti podám do jedné ruky míč, ty zvedneš nohy kousek nad zem a budeš si ho pod nohama předávat. Pořád rovný záda, jeden, dva a pořád držíš rovný záda. Hop, hop, krásně rovný záda. Výborně, děkuju. Krok od zdi. Ještě kousek dopředu. Srovnej si nohy a dej si je úplně k sobě. A teď panáka s předáváním míčku nahoře a ten míček musíš pořád vidět. Připrav, jeden, hop. Dobrý, děkuju. Tenisák mezi kotníky. Druhý tenisák kousek nad kolena a budeme z lehoučka dosedat na gauč. Připravíme a pojedeme, pojď, hop, dva, pomaličku, tři a nepředkláníme, čtyři, neprohýbáme, to je ono, děkuju. Emo, hodně se rozkroč, předklon se a dej míček i ruce na zem. A teď vždycky pokrčíš jedno koleno a přihraješ se ten míček do ruky a pak přes stoj pokrčíš to druhý koleno. Připrav se a jeden. Hop, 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 hop,
Hop, přes natažený kolena to vem. Výborně. A ještě jednou. Skvělý, děkuju. Teď si prosím sedni. Pokrč nohy. Pokrč nohy. A dej si balóny mezi chodidla. Tak. A teď nohy natáhni. Lehni si a dej si ruce pod hlavu. Lokty dej až na zem. A teď chytni nohama balónek a přitáhni si ho k sobě, hodně rozkroč nohy. A teď ho zase dej od sebe a natáhni nohy. A k sobě, kolena co nejblíž k zemi, srovnáme a od sebe. A k sobě a od sebe. A k sobě, srovnej nohy a od sebe. Děkuju.